Dobrý den dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je analýza filmu Mad Max, je to takový nový formát pro něco jako recenzi a tohle vlastně budu dělat, když ten film vyšel, už je to nějakou dobu a já tehdy jsem z nějakého důvodu neudělal recenzi, neměl jsem čas pokud vím, když jde o Mad Maxe, no ale chci o tom filmu mluvit, protože je absolutně geniální, Aspoň podle mě je to jeden z nejlepších filmů, co jsem viděl v roce 2015, a ten už se chýlí ke konci, takže předpokládám, že zůstane tady dost nahoře. Je to asi nejlepší akční film, co jsem viděl od Matrixu. Sorry, Guardians of the Galaxy, sorry, Avengers, ale je to tak. No a tím pádem ho chci prostě zanalizovat a vysvětlit vám, proč si to myslím, a proč si to myslí i spousta dalších lidí, a zároveň, proč si to možná někdo úplně nevšimnul. Takže... Zřete mě! Jak to z recenzu? Au! cukráská barva je kurva nepříjemná na zuby. Eh. Takže první důvod, proč je Mad Max tak boží, je, že je absolutně odolný vůči spoilerům. Což je v dnešní době kurva důležitý, protože kolikrát se nestihnete ani zajít vysrat před filmem, aniž byste se nedozvěděli kompletní dějovou kostru. A to může být někdy velký problém, obzvlášť pokud je ve filmu nějaký hodně důležitý zvrat nebo něco, co opravdu byste neměli vědět, abyste si film mohli plně vychutnat. Mad Max je absolutně odolný vůči jakýmukoliv spoilerování. Můžu vám tady říct celý děj hnedka na začátku, takže spoiler barování. Mad Max se zajme banda cápku, který ho chtějí využít k tomu, aby jim daroval krev. No a vezmu ho sebou, když pronásledujou jednu z nich, která se snaží unést ženy jejich vůdce. Medmex se spojí s, touhlet, s tou holkou, co náší ženy, no a dohromady se pokusej utéct, ale zjistí, že není vlastně kam utéct, no a tak to otočej a vydaj se zpátky. Tada! Celý děj Mad se rozvyprávěnej, no dovyprávěnej během chviličky. Ale skazí vám tohle zážitek z filmu? Ani náhodou. A to je v dnešní době prostě relativně důležitá věc. Chápu, že se takhle nedá natočit každý film, ale u akčního filmu to rozhodně ničemu neškodí, když má jednoduchý děj. A proč je Mad Max tak odolný vůči spoilerům a zároveň je to vynikající film, to se dozvíme hnedka ve druhém bodě, který je vypráví příběh pomocí obrazu. Tohle je jedna ze základních lekcí na škole filmu a je to prostě show don't tell neboli ukáž a neříkej. Prostě říká se tomu obrazový storytelling nebo vizuální. Prostě vypráví příběh, ukazuje emoce a nechce po nás, aby jsme poslouchali zdlouhavý rozhovory, nevysvětluje nic s hroznou dobu. Tohle je třeba věc, ve který mě hrozně zklamal Interstellar, což byl v pohodě film, ale prostě přesně tohle mi v něm absolutně chybělo. Postavy tam jenom mluví o svých emocích, ale nejsou vůbec vidět, zatímco v Mad Maxovi se nemluví skoro vůbec, za to je všechno vidět. Dokážeme poznat naše postavy, prostě přes výrazy tváře, přes nějaký mumlavý zvuky, co občas udělají, přesto poznáme, co si zrovna myslí, jak se cejtějí a tak dál. Podívejte se třeba tady na tu zbídačenou chátru. Myslíte si, že potřebujete, aby vám někdo vyprávěl o tom, jak moc zbídačený jsou? Ne, je to prostě vidět. Tohle je absolutně skvělá věc. A sám režisér tohle z toho filmu, Miller, řekl, že chtěl, aby tomuhle z filmu. Bylo rozumět nebo aby ho divák dokázal pochopit i v japonštině bez titulků. A to se mu přesně povedlo. Třetí věc, díky který je Mad Max absolutně boží, je že nevede diváka za ručičku. Jo, tohle je taky věc, kterou dneska dělají všichni, a dělal to Interstellar, který prostě mě tak zklamal, že ho teď používám jako negativní příklad. No, Ne, že to byl špatný film, pane bože chraň, ale no, některé ty věci se mi prostě v ním nelíbily. No a to právě Mad Max přesně nedělá. Nevede diváka za ručičku, nesnaží se nic vysvětlovat a to je naprosto skvělý. Nechává představivost, aby vykonala dílo za režiséra, kameramany a všechny ostatní. Ku příkladu jedna z nejlepších scén v celém filmu, nebo aspoň pro mě, je když prostě jim zastaví touto ten jejich bojový nákladák uprostřed pouště a Mad Max se vlastně vydá zastavit týpky z Bullet Townu který po nich jdou. A my nevidíme, jak to udělá. Vidíme ho jenom, jak odejde do tmy vidíme výbuch a vidíme, jak se vrátí a je celý vod krve. Tohle to je neuvěřitelně působivý, protože když akci nevidíme, tak si představíme něco ještě zběsilejšího, než to, co ve filmu bylo. A navíc si představíme to, co nám přesně vyhovuje, protože proč bychom si kurva představovali něco, co je pro nás osobně debilní. A tím pádem máme pravděpodobně o dost víc cool moment, než kdyby tam bylo prostě ukázaný, jak to udělal, protože pokud se v tom dali najít různý logické chyby a tak dál, zatímco když je to přenechaný na naší vlastní internet. Interpretaci, tak je to mnohem mnohem zajímavější. A to není jenom tohle. Ve filmu vidíme spoustu věcí, které se v něm jen tak myhnou, ku příkladu tedy podivný typky na chůdách. A vůbec nevíme, co to je, kdo to je, proč tam jsou, jestli tam žijou, mají tam nějakou svoji podivnou chůdařskou vesnici, kde si plácají chůdy z bláta nebo něco podobného. Nevíme. Nevíme nic. A to je právě to geniální. Každý z nás má pro tyhle ty lidi nějaký svůj vlastní příběh, teorie, nebo možná vůbec nic, prostě je bere jenom jako cool věc, která se myhla v pozadí. A to dneska spoustu filmů nedělá. Když už tam něco je, tak chtějí divákovi vysvětlit, proč to tam je a chtějí, aby to každý pochopil. Mad Max se s tímhle s vůbec neobtěžuje, prostě nás jenom jako turisty nebo cestovatele na safari vezme na projížďku, aniž by nám k tomu cokoliv vykládal a nechává naší představivost pracovat. A to je podle mě důležitý a mělo by to dělat víc filmů. Čtvrtý bod jsou praktický efekty. Mad Max se tak nějak vrátil k původní tradici dělání spousty věcí postaru pomocí kaskadéru, jsou v něm reální auta a je to dobře, protože CGI je dneska přehnaně využívaný a využívá se i na věci, kde prostě tak úplně nesedí. Některé filmy jsou kompletně CGI, třeba právě zmiňovaný Avengers nebo Guardians of the Galaxy, No a díky tomu, že lidský oko prostě už výdá tak dlouho počítačem generovaný obrazy, tak jsme schopni i ty nejdokonalejší z nich celkem rychle identifikovat, obzvlášť když je má film úplně prošpikovaný. Už nevěříme vlastně ničemu, že to je reálný a kdyby v tom všem digitálním bordelu byl náhodou nějaký praktický efekt, tak se ho ani nevšimnem. Zatímco... Přesně naopak je to v případě, když je v hromadě praktických efektů tu a tam nějaký CGI. Díky tomu se ztratí jako jehla v kupce sena. Naprosto jasný příklad, že jo? No a to je přesně případ Mad Maxe. kromě plamenů z toho, z té kytary pana ohnivého kytaristy, nebo jak se mu dá říkat, je tady opravdu minimum CGI, je tady ta písečná bouře a tak dále, ale dohromady celý film je v podstatě postavený na praktických efektech a kdyby se vystříhaly ty digitální, tak by to nebyla nějaká velká bolest. A já osobně nemám nic proti CGI, nemám nic proti animákům třeba, co jsou kompletně udělané na počítači. Vůbec mi nevadí, že v Transformers je půlka věcí digitální, ale problém je, že je prostě to CGI přehnaně využívaný a tím pádem, když je tady spousta praktických efektů, tak je to něco novýho. Navíc prostě lidi už dneska nevědí, jak se dá použít CGI, aby to vypadalo přirozeně. Když se podíváte třeba na první Jurský park, tak můžete vidět, že dinosauři, co jsou v dálce, jsou počítačově zasazený do reálního prostředí. A to funguje geniálně, protože když je ta věc daleko, takže je relativně malá, nedíváme se prostě na žádný detaily, tak vypadá realisticky, když je generovaná počítačem. Zatímco, když je ten dinosaur takhle blízko, u kamery, tak vypadá pořád líp, když je to prostě loutka nebo nějaký animátor nebo něco takového. Na close-upy a prostě záběry z úplný blízkosti na interakci s lidskýma hercema je lepší použít praktický efekty. na to se podle mě trošku zapomnělo a díky tomu je Mad Max prostě tak super, protože to přines zase zpátky. Pátý bod vypadá skvěle. Navzdory tomu, že se celý odehrává v poušti. Bylo by jednoduchý mít film, co je v poušti a vypadá blbě, ale tady je vidět, že si opravdu pohráli s korekcí barev úplně se vším. Máme tam non-stop krásný kontrast modrý a oranžový. A když se podíváte třeba na scény z natáčení filmu, tak můžete vidět, že ta poušť rozhodně není takhle oranžová a nebe není až tak modrý. Ale oni si prostě dali tu práci a dali těm barvám potřebnou sitost a všechno, aby film vypadal opravdu dobře. Navíc díky tomu, že všechny auta mají absolutně cool design, Immortal Joe je prostě naprosto skvostně vypadající záporák, je to takový kříženec Darth Vadera a něčeho šíleného z nočních můr. Všechno vypadá dobře, ten šílený kytarista, bože, všechno vypadá prostě úžasně. A to je v akčním filmu docela důležitý, obzvlášť ve filmu, který se snaží vyprávět všechno pomocí obrazu, tím pádem je v tom vidět i spousta různých symboliky a prostě přidává to příběhu nějakou hloubku jenom skrz design postav. Super věc. Šestý bod, nehraje si na nic, co není. Mad Max hnedka na začátku stanoví v podstatě v první scéně, jaký film to bude. Bylo těžké rozpoznat, kdo je větší blázen. Já? Nebo kdokoliv jiný? Bude to šílený film, bude to akční film, bude to v poušti a to je asi tak všechno. Jo, budou v tom auta. To všechno vidíme v první scéně a to všechno platí o celém filmu. Je to šílená akční jízda, je to šílená jízda, jo. Ten film se jmenuje tak, že prostě z toho člověk okamžitě dokáže vydedukovat, o co půjde. A to je dobře, protože když filmy tak nějak se snaží dělat, že jsou něco jinýho, ku příkladu, když si některý nějak thrillery, dramata hrajou na horory, tak z toho lidi potom nevídou úplně spokojený, protože člověk chce jít do kina na nějaký horor, tak jde na film a místo toho je to podělaný drama, no to by se z toho jeden posral, že jo? To Mad Max nedělá, Mad Max ví, co je, nechce si na nic hrát, a to je podle mě absolutně super. Ten má větší hloubku než se zdá. Tohle je samozřejmě diskutabilní, ale já si myslím, že zrovna Mad Max je jeden z těch filmů, který obsahují nějaký v podstatě podprahový nebo skrytý metaforický zprávy, který se z toho dají vyčíst. Rozhodně obsahuje docela silnou zprávu, co se rovnosti mezi muži a ženami týká. Prostě hlavní postava je sice Mad Max, ale lidi se docela hádají, že hlavní postava je v podstatě Furiosa, že Mad Max v tom filmu nemá úplně nějakou tak velkou roli, no až na to, že několikrát zachrání život a tak dále, ale prostě je to celkem jedno. V tomhle tom filmu je prostě rovnost docela silný poselství, zároveň tak nějak svoboda, že je hrozně důležitá a myslím, že to nikdy není na škodu lidem tak nějak připomenout. Byly udělané samozřejmě mnohem hlubší analýzy, který, o kterých si myslím v podstatě, hmm, podívejte se na moji recenzi filmu Lego Movie a zjistíte, co si myslím o hlubokých analýzách filmu. Aspoň některých a Mad Max si podle mě zaslouží trošku analýzu, člověk by neměl úplně ignorovat to, že režisér se pravděpodobně snažil poslat lidem ještě nějakou zprávu, kromě cool akce, ale na druhou stranu pořád je to akční film, a i když je nejspíš ve něco chytřejší než většina, tak si zase nemyslím, že se snaží být nějaká další Bible nebo něco podobného. OK, to by bylo hádám všechno, co se Mad Maxe týká, tenhle ten film by podle mě mohl sloužit jako pomůcka pro učení se na škole filmu, jak točit akční filmy 1.0 nebo něco podobného. Mad Max je prostě absolutní skvost mezi akčníma filmama samozřejmě, takže pokud vás nebaví postapokalyptický akční filmy, nesnášíte auta nebo něco podobného, tak to asi nebude film pro vás. Ale ten film se vůbec netají tím, že v něm tohle je, takže nevím, proč byste se na něj vůbec začali dívat, když víte, že nesnášíte ty věci, co v něm jsou. No... Každopádně to už je všechno i co se tohle videa týká, určitě se koukněte na film Mad Max, pokud jste z nějakého důvodu dokoukali tuhle recenzi i Přestože je plná spoilerů a ještě jste neviděli Mad Maxe, už jsem řekl, že ten film je odolný vůči spoilerům, takže žádám, že to dává celkem smysl. Dejte mi v komentářích vědět, jak moc se vám líbil Mad Max. Díky za sledování a někdy příště.